Pojďme se podívat na to, jak to vypadá, když poprvé slavný milionář jako Tary letí business třídou. Poprvé. Co to je za intro? Arianka si v salonku vzala vločky s mlíkem. A papa, šikovně, opatrně, ano, ano. Je, Arianka to nejvíc pohrotila. To je nějak staré video? Není, čet. Čekujte. Není, nejnovější. Čekuj to. To je ultra Arianka. Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u tohohle videa. Dneska vám ukážu. Co to je za salonek? To není ve Vídni, to ani nevypadá jako nějaký pražský salonek. Ažu nebo let ne? Business třídou z Papeete, což je město na ostrově Tahiti ve francouzské Polynésii. Poletíme nějaký 21 hodin s... Co? V kuse? S přestupem, ne? Mezi přistáním v Los Angeles. To dává smysl. Tuhle dovolenou cca 20 denní jsem poprvé v životě pořídil business třídu lístky. Ne economy class, ale ten vyšší nějaký level. A nacházím se právě v letištním salonku. A já vám ukážu, co tady ukážu level. Ukážu salonek? Air Tahiti, tak to už je asi v tom Los Angeles nějaký salonek, ne? Jsem se právě v letištním salonku a já vám ukážu, co tady všechno můžete konzumovat v rámci té ceny za ten biznis. Lajkujte tohle video a jdem na to. Tady si můžete brát Heineken pivo, jejich místní, Sprite, tonic, nějaký juicy tu máte, kolu. Podle mě tu mají chytře vymyšlený to, že tu jsou takhle malý talířky, že si tam toho moc nedáš, což je jako škoda, ale můžeš si jich zase... To je klasická salonková finta, triliarda jídla, ale talířek, na který sotva položíš jeden chleba. Vzít hodně. Hele, mají tu i ovoce, to bychom si mohli vzít asi na palubu teoreticky. Jedno jablíčko a druhý jablíčko pro Arianku. Mám co dělat, abych tohle všechno stihl sníst. No já šahám po piv. Ale salonky na letištích jsou nejvíce OP. Nejlepší je, že i když si prostě zaplatíš vstup do salonku, tak pořád ti to vyjde pomalu levněji, než když si dáš nějaký plnohodnotný jídlo na letišti. To je jasný. OK. Beru si skleničku, nebudu to pít jak vesničan, i když bych mohl. Jdeme papat. Prý, stáňam. Já nevím, co tam je, ale je to dobrý. Jenom je škoda, že nemají nějaký normální stolečky. Máte je po kolena prostě. Je to nepraktický. To je klasika, no. Já miluju. A záleží jak jde, někde mívají, že se k tomu dá normálně sednout. Pivko, mňam, mňam, mňam. Ten Heineken chutná dobře. Máte tu k dispozici... To není plznička, to nechci vůbec. ...takhle počítače s internetem, když potřebujete něco vyřešit. Tohle mi mega zachutnalo, tyjo. To jsou rajčata, sýr a je to strašně dobrý. Dortičky vypadají moc dobře. To se můžeš na letišti ožrat? No jasně. Teda takhle, dokud nejseš neúnosný idiot natolik, že by tě museli vyhodit z letadla, to jako potom myslím, že mají i právo. Kdybys byl jako riziko pro sebe a pro ostatní, tak tě nemusí vzít do letadla. Co jako mezi náma? Tady máte cereály, to si dala Arianka, tady tyhle. Můžete si tu dát cup noodles, ale na to už... Za letu? Tak za letu logicky ne, ale jako před odletem. Bohužel mě nezbyl čas za 8 minut. Máme boarding, nastupování na palubu. No, co tam dělají ty hasiči, vůbec netuším, ale nelíbí se mi to. Jo, tady je Ramus. Nastupujeme, měli jsme přednost, protože máme business třídu, takže jsme šli dřív než ostatní lidi do letadla. No, Buško, já jsem prý u okna. Tak... Ty máš zkušenost, že za co mě by vyhodili z letadla? Mě je doslova takový zlatý kluk. Já bych si nic takového nedovolil. Vůbec nevím, co o mě máte za mínění. Tohle to tady vypadá. Takhle vypadá vlastně lístek, ten se vám neukazuje. Odkud to teda letěj? Huh? Mě se to normálně zmátlo. Zlatý kluk XDDD. Čet, já nevím, co je na tom k neuvěření. Já vás fakt nechápu. Ty vole, ale jako na tak dlouhý let business trip, to už se pozná. Já si přece myslím, že když letíš třeba 3-4 hodiny, nebo tak jako do 5 hodin, tak business je zbytečnost, jako úplná. Ale v moment, co letíš fakt nějaký delší let, tak ten business už může být hodně příjemný zpříjemnění toho letu. Ukazoval, tohle, dámy a páni, je business. Už tady řádí. By the way, chat, tady už ten let má za sebou, jo, takže to už jako, to je jedno. Ale nikdy v životě neflexujte s boarding pásem. Nikdy se jako na Instagram nefoťte boarding pass. Já sečka nejsem jistý, klidně mě opravte, pokud jako říkám blbost, ale kdyby někdo fakt chtěl,
tak mám pocit, že skrze boarding pass ti můžou zrušit letenku. Kdyby fakt někdo s tebou chtěl vyjít, tak ti skrze ten boarding pass může zrušit tu letenku. Kdyby tě někdo fakt jako hodně neměl rád. Takže čistě jenom jako pro jistotu se řídím tím, že je lepší nikdy nikam nefotit boarding pass. Ale nevím, jak moc je to reálný. já jsem to jednou viděl někdy na Twitteru, že někdo někomu zrušil let skrze ten boarding pass a bylo tam pak tomu i nějaký vyjádření, tak od té doby to má nějak zafixovaný v hlavě, vždycky když to vidím, jak se mi rozsvítí takový alarm, ale jako to riziko si myslím, že tam je. Nemám s tím vlastní zkušenost, čet. Co vám neukazoval? Tohle, dámy a páni, je biznis. Už tady řádí. Co stáňo ty? A tablet, to nesmí chybět, samozřejmě, to nesmí chybět ve výbavě. Takhle si sem dáte kufr, hoši, a pak to zamknete. Mamo, Arianka reálně v 6 letech, nebo kolik jí pro boha je, tak letí lepší třídou, než kterou jsem kde já letěl. GG, čete. Je to v bezpečí. Jdem se na to podívat. Vejdete si sem, docela dost málo prostoru. Jak by to udělali? Nevěřím, že si to ta společnost neověří. No tak oni si nemají co ověřovat, když na tom boarding passu máš všechny potřebné informace. Tak to moc nemáš co ověřovat. Leda by to chtělo ještě třeba nějaký ověření skrz telefon nebo něco, ale prostě... Jako sorry, ale když si vyfotíš boarding pass jako na Instagram, tak jsi prostě dement. To růděla musím říct. A hned co vidíte na sedačce? Kolik tak stojí lepší třída? Hele, u těch business tříd, tak... Řekl bych, že taková jako rozumná cena, kdy se ti zadaří, je, když ta business třída stojí dvojnásobek nebo trojnásobek té původní letenky. Jo, znamená, že kdyby zletěl třeba, nevím, do Ameriky nebo někam a tvoje letenka stála 15 tisíc, tak ten business by stál 30. A to je jako fakt ještě hodně, hodně levná možnost. To je jako výhodný. Myslím si, že moment, co to stojí dvojnásobek, tak... Se ještě jako to dost vyplatí za ten komfort, samozřejmě záleží taky na příjmu, že jo, ale jinak standardně bych řekl, že kdyby normálně za letenku platil 15 tisíc, tak ten business úplně bez problémů stojí mezi 60 až 100 tisíc. No, že fakt to je několika násobek té původní ceny. Tak máte polštář a tlustou deku. Máme tu vodu, skvělý, potom tu máte takhle malou věcičku, který se říká posuvný dvířka, asi kvůli soukromí malýmu. Marianka si dává juicy, to je welcome drink. Tady máte před sebou takhle velký monitor, koukejte na to. Můžete nakoukat na filmy. Thank you. Dostal jsem Šáňo. No, oni letí z Air France. Jo, ty nemáš Šáňo? Air France. Stáňo. Já nepiju hned po ránu. Ty nepiješ hned po ránu? Kolik vůbec je hodin? 7? Dobrý. Zmáčknu čudl a roletka jede takhle krásně dolů. Zmáčknu ho znovu a roletka vyjede nahoru. Nejlepší jsou letadla, kde máš takový zatemňovací okna. No normálně tam máš možnost u některých fakt jako nových letadel, že si to naťukáš, ono ti to prostě stmaví okno dle libosti. To je mega cool. Tady máte věšáček. Sem si můžu něco pověsit, kámo. Taková loketní opěrka zajímavá, kámo. Co se týče místa na no... Jako biznis to je zajímavý, ale nevím teda kolik to... Doufám, že nám tam tady řekne cenu, protože to nejde moc posoudit. Ale zatím tenhle biznis upřímně nevypadá jako bůh ví jak senzačně. Jako máš tam nějaký extra legroom, asi se na tom i vyspíš, ale jako upřímně nevypadá jako na první pohled, že bys to byl úplně uchvácený. Nohy, na to, že to pravděpodobně stálo tak pětinásobek. Tak to je hafo, pantofle si nechám tady takhle a tady budu mít nožky, můžete si je dát až sem do toho prostoru. Ten prostor je dost daleko, asi aby se sem vešli dvoumetroví lidi. Koukejte, uhu, kámo, husté, thank you. Mají dokonce dvě barvy na výběr, co jsem tak pochopil. Jednu už mám, mají to tady takhle zadělaný, že to nemůžete otevřít, tohle musíte asi strhnout. Kosmetická taštička prostě, no. Oh, yes, ponožky. Letadlový ponožky Nandány. Máme tu dřevěný zubní kartáčos. No jistě. A špunty. Jako no, my v samém prostoru, 3 sedačky. To se mi stalo, když jsem letěl s Etihadem do... Jo, když jsme letěli do té Indonésie, tak já jsem vychytal tak OP místa, když jsme odlítali z Vídně a měli jsme mít přestup v Abu Dhabi. Kamaráde, já jsem vychytal tak dobré místa. Normálně úplně plný letadlo lidí. Já jsem si sednul, náhodně, já jsem si ani nevybíral místa, náhodně mě to přiřadilo k oknu a všechny sedačky vedle mě byly volný. Já jsem měl všechny 3 místa sám pro sebe v úplně plném letadle.
do té doby, dokud za mnou nepřišla letuška, jestli by se tam nějaký týpek mohl sednout, protože z nějakého důvodu měl problém s místem, kde seděl. Kamaráde, to bylo moje největší zklamání v mém životě. Já normálně, já jsem úplně šel z toho, že jsem byl tak nadšený, úplně jsem byl úsměv na tváři, na... Úplně jsem si v hlavě říkal, proč jsi mi musela zrujnovat tady tuhletu radost. Já jsem se úplně tak těšil, že prostě totální klid, natáhnu si nohy, ten 6-hodinový let, úplně se vyčiluju, pro jednou za život se budu cítit jako pravý milionář a doslova minutu na to přijde ta letuška. Myslíte, že by se sem kam mohl posadit a já? Tak co jí řeknu, že? Nebudu, ne, nemůžu, já super říct, ne. byl bych rád, kdyby sedl někde jinde. GG, no, GG, Alka, ne. Ty, to využiju, až budu chtít spát. Je, to využiju taky, až budu chtít spát, škraboška, a takhle to... Tak proč jí neřekl, že ne? A Čet jako, co jí řeknu? Řeknu jí, ne, byl bych rád, kdyby si sedl někam jinam. A on nám by řekne, v tom plném letadle, no on si nemůže sednout někam jinam, tak jako, co budu dělat? Budu se hádat o místa, který reálně ani nemám jako zaplacený? To máš na očích a můžeš chrnět. Tohle je mikrozubní pasta, tohle je asi na obličej, nebo nevím na co. Čet, já nemám moc reálně hádací povahu, jo, to prostě, já na tohle mám povahu. Kdyby mě fakt něco nasralo a věděl bych, že na něco mám nárok, tak jako za to bych se postavil, ale když vím, že prostě na to nárok nemám, tak mě nestojí se o to nějak hádat. Přesně, nebo narty, vůbec netuším. Tohle je hydratační krém prostě. A pak jsem dostal ještě nějakou pěknou propisku s logem Air France, protože letíme společnosti Air France. Pod touhle velkou megatelevizí máme... nabíječku. Příjemný pocit. Funguje, píše mi to nabíjení, tak dobrý. Thank you. Imagine si na dlouhý let nevzít powerbanku. Jaj, taková materská chyba. Hej, on není mokrej vůbec. Tohle podělali, to jim vysklo, nevím proč. Tady máme stoleček, takhle si ho vytáhnem. A nějak se musí otočit. Hej, Bunko. Lásko, jak se otáčí ten stoleček? Co? Jak jsi to udělala? Takhle. A jak to mám z téhle strany posunout? Tady budete odlítat, musíš dát zpátky. Takhle to je, dámy a páni. Manželka pomohla jako vždycky. Tady máte pupek a rovnou k pupku máte stoleček. Takhle libozní. A dostaneme meníčko jídla. Kdyby si řekl, že ne a ostatní místa by byly plné, tak by šel do lepší třídy, kde by tam bylo volné místo. A to si nemyslím, nevím, jaký byl ten důvod, proč si potřeboval někam jinam přesednout, ale já fakt pochybuji, že u Etihadu, jenom kvůli tomu, že se ti nelíbí něco na tvém místě, tak by tě přesadili do lepší třídy. V Etihadu o tom fakt pochybuji, tam na to hodně dbaj. Tam i když si sedneš na místo, kde nemáš sedět, tak ti řeknu a jdeš do p***a, jdeš si sednout na svou sedačku. Jo, to se mi taky stalo, takže tam fakt pochybuji, že by ho posadili do lepší třídy, to si fakt nemyslím. Jsou aerolinky, kde to neřeší tolik, kde tu šanci si myslím, že bys měl, ale zrovna Etihad, to si nemyslím. Dělní, thank you. Tady bude asi nějaký výběr. Ale jo, máte pravdu, mohl jsem se zeptat. A můžu se zeptat proč? Z několika jídel samozřejmě. Jasný, nerozumím ani slovo tady tu. Lunch, konečně angličtina. At any time, kdykoliv. A tady nějaký týpek, co vybíral vína. Business jídelníček. Tak, tady máme kameru. Prostě seško. Čet, většina z vás by na mém místě, reálně, většina z vás na mém místě. Ano, paní letuško, může si sednout, klidně si můžete sednout ke mně na klín, teda on si může sednout ke mně na klín, ano, v pořádku, ano, má paní. A můžeme... Čet, reálně, drž toubu. Si tady dát křídlo, jak to vypadá z křídla, hej, letadlo couva. Takhle hustý přední pohled, pak, jsou tu jen dvě kamery takhle. Pásy tu mají klasický, vemete tohle a strčíte to do té díry jednou rukou, to jde dobře, docela skoro, tak a jsem v bezpečí, magazines Unique Women, Co? Unique, co to je za slovo, jsem nikdy neviděl. Cože? Tady nemáte mít nic jinýho, jo? Tak proč tu je blicí sáček? OK, jasně, v případě havárie. Ano, chápu, doufám, že tohle nenastane. Tímhle s tím letadlem letíme, je to Airbus A350-900. Bezpečnostní instrukce, ano, skvělý. Tady ještě jeden pás, hoši. To je v autě, vychytávka. Dáte si to takhle krásně na tohle ten cvoček. Pak to vypadá úplně stejně, jako kdybyste byli v autě. Koukej, tady máš jeden pás. To je zajímavý, že tam mají přes rameno. A tady máš druhý. Teď se tady driftem otočíme přes ručku.
a budeme startovat a vzlétat nahoru až do České republiky. Aha, takže oni odlítají už odtamtud. Aha. Dobře, tak s Marlenem boarding pass jsem vůbec nepobíral. Krásně se tam otáčíme, to vidíš. Opravdu se rozjíždíme. Kamera se trošku seká, mi přijde samozřejmě. Teď jsme vzlítli a už jsme nahoře. Skvělá práce, piloti. Tady máte světýlko na čtení. Můžete číst a vidíte. A takhle se s tím dá otáčet ještě do kolečka. Taková jedna nevýhoda, když letíte biznisem, je, že se nemůžete jako rodina tulit krásně pohromadě, protože tam máte ty tři sedačky vedle sebe. To je jako ono, když letíš ve třech lidech a chce se ti připlatit si za výběr těch míst, tak to je jako asi fajn letět přímo takhle. I tak to nemění nic na tom, že tam seš namačkej na sobě. Mě fascinují prostě ty mraky, já bych na nich strašně rád spal nebo skákal třeba nějaký salta. Mě No jen počkej tady, když bude nějaká silnější turbulence, tak se něma párkrát prolítne. Zajímá, jak prostě vznikají, jak jsou pak i bouřkový mraky. No je to nádhera, hoši, já jsem fakt fascinovaný těma mrakama, podívejte se. Čet, to je klasika, každý ateista nevěří v Boha do té doby, dokud nejsi v letadle a nejsou silné turbulence. Se na ty tvary, tamhle, dámy a páni, můžete spatřit ostrov, který vůbec nevím, jak se jmenuje, ale určitě to bude ještě francouzská Polynésie, bez debat. Tak jsem tady objevil americkou zásuvku a další USBčko na nabíjení. A tady máme takovou skřínku. Oh yeah! V ní se nachází sluchátka na věšáčku, takhle s drátem. Hele, tady máme nějaké ovládání asi od toho tabletu přede mnou. Jo, funguje to, klikám, zvětšuje se hlasitost, zmenšuje, jak potřebuju. Takhle prosím vás vypadá meníčko, máte filmy, TV, seriál. Nejlepší, když tady, tak tam máš i hry a některé letadla v těch hrách mají Tetris. A můžeš soutěžit s ostatníma lidma v tom letadle, nebo respektive překonat jejich skóre. To je největší zábava na světě. A ještě když jsme letěli Etihadem, tak třeba Etihad má hrozně cool, že na Etihadu je reálně použitelná Wi-Fi. Ty si na Etihadu můžeš předplatit, podle toho, jak je tenhle dlouhej, ale můžeš si předplatit třeba internet za $20 a za těch $20 máš reálně jako Wi-Fi, která ti načte v pohodě Instagram. Jako jo, není to až tak plynulý, občas se ti to pozasekne, ale jinak jako to je prostě, to je OP, když se zve, že žijeme v době, kdy můžeš být v letadle, kde máš internet, to je insane. Alia, dokumenty, nějaký audio, jsou tu hry a informace o naší cestě. Teď ze mnou byl stevard a ptal se mě, co chci k jídlu, z toho meníčka samozřejmě, tak jsem si vybral lososa. Poslední kuřecí mi vyfoukla moje manželka Stáňa. Jdu ji s tím konfrontovat. Cože? Jak jako si zaplatím za biznis a je tam nějaký poslední kuřecí, to si děláte p***l. Hoši, jdem na to. Stáňo, ty jsi mi vyfoukla poslední kuřecí. Ten pán tě praskl. Já vím, že jsi nevinná. Noční režim, nevím, co je, světýlko nade mnou svítí, zavolat obsluhu. A tohle je ovládání týhle sedačky. Posouvání dopředu, dozadu. Tak to dělám tímhle čudlíkem. Teď dávám maximální ležení, ať vám to předvedu. Takhle to vypadá, když ležíte. Doufám, že tam má aspoň nějaký polštář navíc tomu ještě. Dostali jsme polštářku asi. Okej, dobře. Moment, že zvoní jídlo. Čet, jak na mě ten kurýr zazvonil, když já jsem nikam nedával číslo. Jak to ví? Ty blázínku, já se tak těším. Čet, reveal pici. Oh yeah. Vždycky, ale tady máte takovou hlavovou opěrku, na který já se ani ležet nemusím. Dám si sem ještě polštář a bude to vyřešený. Ale koukejte na to, jo. Jako to je cool, ale jestli by tohle stálo za ty peníze, to fakt nevím, no. Jak říkám, nevím, kolik to stálo, kdyby to byl ten dvojnásobek, tak asi jo, ale jinak zaplatit za to víc, tak bych byl docela nasadný, upřímně. Jo. Úplně. Tady je návod na to, jak se připojit normálně na palubě. No jistě. Tak Wi-Fi, Air France. Správně. Načítám, skvělý. Bylo by vtipný, kdyby měl ten business a i tak by po něm chtěli, aby to zaplatil. Tady jsou různý tarify. Zaplatil si biznis a i tak musí zaplatit Wi-Fi.
LOL. Ty, a já si vybírám asi ten surfovací. LOL. Můžu si za příklad dát rychlejší internet. Skvěle. Je tam i možnost free, ano, ale ta free možnost to je pěkně zábavno, to se ti načte možná tak messengerem. Jelí, tak internet funguje, zveme vás na Tarikem a odebírejte tenhle ten kanál samozřejmě, nejlepší kanál. Good, thank you. Jaký sušenky jsem dostal, a pak feta, sýr a nějaká fentanyl? Tunka. A ještě šampaňský jsem si k tomu dal samozřejmě. Co koukám na ty filmy, tak tu mají dost nový věci. Dobré, Napoleon, dobré, dobré. Kámo, co byli před chvilkou v kinech, což je paráda. Oh, už jsou tu sídlem, kámo. Oh, nice. Tohle by... Měli ale hezky česky říct, a ještě pivo poprosím. Měl být losos, kamaráde. Jsem na to zvědavý. Olivový chleba. Tady jsou příbory. Takhle hezky zabalený. Ty příbory jsou mega ledový, kámo. Tolik mega příborů, až si srandu. Podívejte na to. Ty kráso, jak se má v tom člověk vyznat? Proč mám dvě vidličky na dva nože? Já tady mám kre... Jedna vidlička bude na dezertík, si myslím. A jeden nůž. Jo, ale nevím, jestli tam má nějaký maso, tak jeden už může být třeba nějaký steakovej a druhý jako na salát, fakt nevím. Hele ty šefy, pak tu mám lososa, já nemám nic teplýho. Aha. Jo, tak na lososa je dost možný, že bude jiný nůž, no. Tak teď mě Stáňa úplně dostala, říká, že to je jenom předkrm, nic jinýho. Na zdraví. Takhle vypadá mu... Ty blázinku, ten losos ale vypadá, že hituje. Losos. A nalejvaj mi šampaňské. Už to je tak třetí šampaňský. Ten tady se chce sundat během toho letu. Mňám, bylo to moc dobrý. Asi jsem to jedl jako poslední pasažér, podle mě, protože jsem si dával fakt záležet na tom, aby mi to chutnalo. Roletka může být i takhle maximálně zatmavená, jsem zjistil. Stačí jenom, když podržíte ten čudlík dolů ještě jednou a ta roletka se takhle sama zatáhne, hoši. A pán mi tady přinesl ještě kafíčko, takže piju kafíčko a k tomu dávám tenhle ten skvělej dezertík. O, tak to je ale kvalitní šrotíček. Do papánu. Koukám na Napoleona. No, správně. Teď tě máma přikryla, Arianko. No, maminka ti tady udělala krásný pohodlíčko. Co, máma ti pustila Šreka? Tak si to užij. Správně. Ahoj, páně, vítejte na záchodě v business třídě. Máme tu takovýhle zrcadlo. Tady je koš na bordel, někdo tady neuklidil. A mají to oddělený? Nejsou tohle náhodou v Air France záchody, který mají i lidi, co mají ekonomy? Nebo já nevím, dokud si představit, že jsou takové aerolinky, ty záchody pro všechny budou vypadat pěkně. Že třeba v Etihadu, tak i když letíš v ekonomy, tak ty záchody jsou fakt jako pěkný. Če, sorry, to prostě to musím poflexit fotkou reálně. To je neuvěřitelné. Když letíš v Etihadu, tohle video zní jak promo na Etihad, ty vole. Když letíš v Etihadu, tak tam máš prostě takovéhle záchody. Reálně tam máš i LED podsvícení. Naprosto čistý, nádherný, absolutní estýr. Umyvadílko malinký, teplá studená voda. Máme tu dezinfekci, nějaký kornoutky nebo co to je. A pak asi nějaký mejdla a buch ví co ještě. Máme tu i tampony na čištění obličejů. Kýtičky. Fotíš se normálně na záchodech? No a nevím, jsou ty záchody normálně 10 km nad zemí? A tady máme takový malý zachůdek. Takhle vypadá. Máme toaleťáček. A tady je splachování, tak zkusíme spláchnout. Ne, co bys neměl splachovat toaleťák? GG, reálně tady v Air France od své hajzly. Tak to je unlucky. Wow. Co dělá? Proč to spláchl takhle? Ježišmarja. Ty vole, tak tady budeme štěstí, když ho potom len nezabanují Air France. Celek, ale nic se nestalo, tak nevadí. Takhle malinký záchod tady je v business třídě, bohužel. On je tady popelník a přesto je tady zakázaný kouřit, to je zajímavý. Dobrou noc, dobrou noc. Tak to je. Zajímavý paradox. Dobrou noc. Paní letuška přinesla takovejhle pěkný light snack. Koukejte na tu do... Oh můj
bože, já se těším, až zdemoluju tu pizzu. Dobrotu, dal jsem si k tomu apple juice a Arian se taky nalejvají nějaký džusík. Já si jdu vybrat nějaký film a jdu papat. Če, podle mě pro kuřáky by v letadlech měli přidat terasu, kde bys mohl kouřit. Prostě během letu by si se vyšel provětrat, to zní podle mě jako dobrý nápad. Mňamky, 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 mňam. Mňam, mňam, ovocný salátek moc dobrý. Mám tu i kafíčko. Juhu. Za chvilku přistáváme, hoši. Podívejte ale na ty mraky. Koukej, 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 letíme mrakama. No tak to je masakr, masakr, masakr. Mraky, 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 až úplně mraky, úplně všude mraky. Tak, už jsou všude mraky. A, už něco vidím. No, nic moc výhled teda. Venku to teď vypadá takhle. Žádná sláva. Tady vůbec nesvítí slunko, kámo, vůbec. Tak to je masakrek, vedle nás letí letadlo. To letadlo vedle nás bude přistávat asi na jiném letišti, nebo co? Nebo tam mají více runwayí? My budeme za pár chvilek přistávat, kámo. Tak schválně, jestli bude přistání jako do peřiny. Ale jo. Jak to zabouchlo průměrný Ryanair landy. O, docela to jde. Jak ještě přitom řekl, jak do peřinky. Tady tím tunelem za chvilku půjdem, kámo. Mám tu zavazadlo. Tady jsou takhle zrcadla, abyste viděli, co se na té poličce nachází. To je ale chytré, to je chytré. Vidíte to? Mám tam brašnu. Beru. Fakt nesnáším, kámo, takovýto čekání, než nás pustí ven z letadla. Já nechápu lidi, co při tomhle čekání rovnou stoupají. Nebo takhle, nechápu, jako... Ne, že by mě to nějak trápilo, možná by to trochu trápí za ně, ale podle mě prostě když nespěcháš na přestup, tak není vůbec žádný důvod k tomu, abys tam musel zbytečně stát, to je prostě rovnou lepší si tu chviličku posedět, protože stejně budeš čekat na tom letišti, že jo. Nebo jako ještě to dokážu pochopit, když fakt jako tě už bolej nohy a chceš se prostě protáhnout, tak to jako ještě dokážu pochopit. Všichni stojí, všichni sundají okamžitě tašky a jenom čekáte na to osvobození. Prosím. Prosím, děkuju. Vůbec nevím, kam jdem. No jistě, klasicky. Češi v jakémkoliv letadle. Kam tak zdrhá, Arianka? OK, rozhodl jsem se videjko ukončit tady v Los Angeles, protože poletíme zase stejným letadlem, takže bych vám ukazoval pořád jen dokola to jídlo, plus, že se válím v posteli, že koukám na filmy a tak dále. Napište do komentáře, jaký další videa ode mě chcete, abych natočil. A já doufám, že se vám videjko líbilo, že bylo přínosný, že jsem vám ukázal něco novýho. Lajkujte, mějte se hezky, odebírejte můj kanál samozřejmě a podívejte se do popisku, tam mám odkaz na můj merch, na Tari Campy a na... Dobré videjko, až na to splachování toaleťáku v letadle, reálně tam všude prostě napsaný nápisy, co bys neměl dělat a tady, jdeme pokusit tady tenhle ten drobný zákaz. Velmi, velmi vtipné video. Jo, hele, dobrý. To, co mě zajímalo, jak vypadá business na Air France, ale počka, proč jsem tady dával, stojí to za ty peníze, ale nikde nám neřekl, kolik to stálo, nebo jestli to stojí za ty peníze. Na workshopy, mějte se hezky a pozdravujte mámu, čus. To jsem celou dobu čekal. Jak teď mám posoudit, jestli to stojí za to? GG, Alkane. Tak unlucky, ach jo. Ale hele, jinak dobrý videjko, byl bych rád, kdyby tady víc dělal taky videa, to reálně bylo zajímavé, to mě bavilo.